Akciová společnost EP Rožnov se dlouhodobě zabývá projektováním a realizací čistých prostor. Její historie sahá do roku 1959, kdy vzniklo samostatné projekční středisko tehdejší Tesly Rožnov. Dnes zaměstnává stovku odborných pracovníků, z toho více než polovinu v projekci a patří v této oblasti mezi českou špičku. Naše společnost je historicky prvním realizátorem čistých prostor v rámci už historicky Československa. Takže my jsme realizovali první čisté prostory tady v Tesle Rožnov pod Radoštěm. Čisté prostory především v odvětví zdravotnictví, farmacie, může to být i auto, autoprůmysl, automotiv, je to elektrotechnika, optika. Tyto projekty jsou specifické především v tom, že využíváme velké množství technologického vybavení budov. Projekce tak složitých technologií se dnes neobejde bez 3D modelování v rámci systému BIM neboli Building Information Modeling. My jsme dlouhodobě využívali produkty Autodesku s tím, že doba, která řekněme, začala pandemií, nás přinutila k tomu, aby jsme měli užší spolupráci v rámci online služeb a komunikace, předávání informací, dat, v podstatě koordinace toho celkového projektu, a z toho důvodu jsme začali využívat cloudovou službu BIM 360, dneska BIM Collaborate, která vlastně překlenuje, řekněme, celý projekt v rámci sdílení dat, v rámci projektů, mezi projektanty, mezi subdodavateli, řešíme koordinaci celkovou toho projektu vlastně, s tím, že využíváme vlastně tvorby 3D modelů pro tu koordinaci, tak abychom už před samotným zahájením realizace předešli značnému množství koordinačních problémů. A výhodu tohoto projektování ocení i realizační složka společnosti. Už v rámci vlastně té projekční přípravy jsme schopni se stavby vedoucími projednávat ty realizační záměry, postupy vlastně tak, jak ta stavba bude realizovaná, a ty jednotlivé profese v podstatě můžou už do toho projektu zanášet informace a požadavky těch stavby vedoucích právě při tom, že procházejí ty 3D modely, mají tu koordinaci vzájemnou a my v podstatě máme zpětnou vazbu z naší realizační složky ohledně toho, jakým způsobem vlastně oni budou postupovat při té výstavbě. Společnost EP Rožnov tak i díky této moderní projektové technologii dosud realizovala stovky projektů nejen u nás a na Slovensku, ale i v zahraničí. My jsme obzvlášť hrdí, si myslím, na projekty pro společnost On Semiconductor tady u nás v Rožnově, kde vlastně už dlouhodobě, několik desítek let, pracujeme jako generální projektant i dodavatel. Zpracováváme pro ně ve stavbě čistých prostor, což jsou ty, řekl bych, nejsložitější projekty. Dneska už si ani nedokážu představit, že bychom bez 3D modelování a koordinace v Revitu tyhle projekty zpracovávali. Společnost EP Rožnov v minulých letech také implementovala autodeskové řešení dnes tak často skloňovaného společného datového prostředí postaveného na cloudové technologii. Zvlášť v dnešní složité době, kdy se mění roky zaběhlé způsoby spolupráce a komunikace, umožňuje takové řešení zvyšovat produktivitu práce a eliminovat tak neproduktivně strávený čas. Cloudové služby Autodesku umožňují i bez dalších investicí do infrastruktury pracovat velkým týmům na velkých projektech a využívat všech výhod technologií BIM, od precizní koordinace přes eliminaci chyb až po rychlost změn, a zároveň mít kontrolu nad celým procesem výroby, přípravy a realizace, a to včetně všech členů týmu. Zcela určitě je to budoucnost, už jenom z toho důvodu, že je to postavené na tom cloudu, kdy vlastně ta služba je dostupná komukoliv, kdykoliv a odkudkoliv.